jedna, to je. Jiu! Co
Co vy tady děláte? Vaše výsosti? Ráda se chodím, když nemůžu spát. Za pár týdnů mám pronést vánoční poselství k národu a potřebuji si promyslet, co v něm chci sdělit. Člověku se lépe přemýšlí, když má korunu na hlavě. Ale otázka je, co tady děláte vy? A proč smrdíte jako víkali? Víte, no? To je moje vina. Není. To já jsem řekl, že vylepíme královské koruny a šikanty. Přimluvili jsme jí k tomu. To je sice pravda, ale tak jsem to nemyslela. To já jsem to celý zavinila, když jsem si vymyslela, že jsem mezinárodní lupička klenotů. Cože? Prosím, tomu nerozumím. Moje vnoučata ke mně jezdili každý pátek na noc a nesnášeli to. Jednou jsem dokonce slyšela Beníka, jak telefonuje domů, jaká je se mnou nuda. Ale papi, já už to nemyslím. Ani já ne. To nic, děti. Hodně věcí se od té doby změnilo. Měli jste pravdu. A měli jste pravdu. Byla se mnou hrozná nuda. Tak jsem si vymyslela pár příběhů o černé kočce, mezinárodní lupičce klenotu. A co ty šperky u tebe doma, co jsi nám ukazovala? Ty nemáš žádnou cenu, jsou celý skleněný. Protože ty jsi nám lhala. Ty nejsi žádná babička drsňačka. Já vás velice nerada ruším, ale můžeme se vrátit k naší důležité záležitosti. Co tu děláte vy tři uprostřed noci, tady v Tauru, a smrdíte po výpale? A snažíte se ukrást moje korunovační klenoty? Když jsem s tím začala, už se to nedalo vrátit zpátky, už se nedalo přestat. Byla jsem ráda, že spolu trávíme tolik času. Tak to bylo fajn, ne? Nás to taky bavilo. To jsem ráda. Nechtěla jsem vám ublížit, ale prostě najednou koukám a plaveme v Temži a plazíme se v kanále. Takhle normálně nesmrdíme. No to doufám. Ta loupež byl můj nápad. A já to si jim celé naplánovala. Prosím vás, nechte je jít. Oni za nic nemůžou. Jsou strašně mladí a byla bych nerada, aby měli zkažený celý život. Zítra jsme ty klenoty zase chtěli vrátit. No tomu tak budu věřit. To je pravda. Prosím, se mnou si dělejte, co chcete. Klidně mě zavřete na doživotí do vězení, ale mě nechte jít. Moc vás prosím, vaše výsosti. Já opravdu nevím, co s vámi mám dělat. Ten příběh mě opravdu dojímá. Jak víte, taky jsem babička a moje vnoučata mě občas považují za nudnou. Vážně, ale vy jste královna. Já vím. Ale pro ně jsem stará, nudná babička. Zapomínají, že jsem kdysi taky byla mladá. A že i oni jednou budou staří. Přesně tak, má milá. Myslím si, že mladší generace. Myslím si, že mladší generace by si měla udělat víc času na nás staré. Přesně tak. Moc nás to mrzí, vaše veličenstvo, kdybych nebyl takový sobec. Kdybych nebyl takový sobec, tohle by se nikdy nestalo. Nerada jsi měla toho pastýlku? Moc ráda, ty jsou neměla pastýlku. Jsou moje oblíbené a dlouho vydrží. Přesně tak. Takže uděláme to takhle. Dávám vám všem milost. Děkujeme. A teď se odsud rychle strachte, než se to tu začne rojit strážem. Tak děkujeme a omlouváme se. A nezapomeňte se na mě dívat o Vánocích v televizi. Ano. Nashledanou. Konec téhle situace tma a jsme před domem u babičky. Dejte jenom pryč ty židle, pár kroků, připravte se všichni. Přichází babička s dětmi. To byla noc. Vypovídej, jsem celá stuhla. Děti, vážně mě to moc mrzí. Nechtěla jsem vám ublížit. Jenom bylo hezké trávit s vámi tolik času. Už se mi nechtělo přestat.
To nebá, to nebá. My víme, proč si to udělala. A pořád si naše babička drsňačka. Máma se ráda, děti moje. A teď už honem domů. Ale teďka už honem domů. Nebo vás každý začnou hledat. Zníte jako vrtulník. Co let na vrtulníku? Rozhodněte se všude kolem. Jste obklíčeni. Odhoďte zbraně. Opakuji. Odhoďte zbraně. Nebo budeme střílet. Žádné zbraně nemáme. K zemi. Lehnout a nehýbat se. Prohledejte. Máme, držím ho. Ruce za záda. Tak vy jste si mysleli, že vám projít loupež kolem vašich klenotů? Co? Však jenomže já ho vás vím všechno. Dohráli jste. Pánové, zavřete je a zahodte klíč. Počkejte, jestli jsme uloupili korunu vašich klenotů, tak kde jsou? Samozřejmě, důkaz, prohledejte je. Tady je vracky pryč, ty hnusáka. Tady taky věc. I tu kabelku. Nic to není. I tu kabelku. Kabelku. To je určitě ono. To je určitě ono. Určitě vrátí. Rozbavím folii. Je tu jenom plechovka s kapustou. To je můj oběd, jestli dovolíte, pánové. Určitě budou v domě. Určitě budou v domě, uvidíte. Prohledat dům. Raz, dva, tři. Au, pánové, mám tady klíče, jestli by vám to pomohlo. Děkujeme. Jde tam! Tady nic není! Tady taky ne! Fuj, tady je děsnej smrad! Fuj, já to něčeho šlo! Samá kapusta, no to je hrozný! Jenom kapusta, šéfe, jinak nic! Já vím, co jsem slyšel. Já vím, co jsem slyšel! Ty! Překopejte celou zahradu! Ale pane Parker, nemůžeme přece jen tak. Tak se jich zeptejte, kde byli dnes večer. Vsadím se, že nemají vůbec žádné alibi. Na tom něco je. Můžete nám říct, kde jste dneska večer byli? Šéfe, po restauru. Je to soutiskou folií. Strážník Lentila. Karamela. Jo, Karamela, pardon. Hrozně ráda vás znova vidím. To jsou občané potravinové folie. No. Dneska vyhali do Londýna, tam se jedna odvězl. Chtěli se slučovat s potravy na bublinkou folií. Takže já nekradli korunovační klenoty? Ne, nekradli korunovační klenoty. Volal restauru. Žádné korunovační klenoty se nestratily. Jenom si já ukrát korunovační klenoty, to je nápad. Ale on to udělal. Oni to udělali! Už vím, co jsem slyšel. A co volal? Ale to přece... Jestli ještě jednou pítnete. Pane Parker, jestli ještě jednou pítnete, dám vás zavřít. Prosím vás, já a mezinárodní lupička Šperku, jestli jste tomu uvěřil, tak asi nebudete z nejchytřejší. Lupička nám vyprávila jenom pouhé příběhy. Máte moc bujnou fantazii. Ještě jednou se omlouvám za nepříjemnost. Pane Parker. Ano? Jestli ještě někdy po mně budete chtít, abych vám půjčila kostkový cukr, tak za mnou nechoďte. Nebo vám jej nacpu do zadku. Naschledanou. Ale teď už byste měli utíkat. Rodiče vás budou mít strach. Těm na nás nezáleží. Co? Udělali jsme jim strašnou ostudu. Stydí se za nás. Ale nestydí. Určitě vás mají rádi, jenom to prostě neumí dát najevo. Tohle byla nejkrásnější noc v mém životě. Jsem ráda, že jsem si ji nenechala ujít. Život je tak krásný. Babi, je ti něco? Ne, nic mi není. Jenom mám pocit, že tohle to bylo moje poslední dobrodružství. Ale proč?
Když zase přijedem, nikdo přece nežije většině. Tak. Já doufám, že nezapomenete. Ale doufám, že nikdy nezapomenete na svoji starou, nudnou babičku. Ale... Děti, nejsi nudná. Jsi správná. Ty jsi správná babička, drsňačka. Mám vás ráda. Jo, ale o tom radí nikomu. Ale o tom, ale nikomu, o tom nikomu není muk. Jasný? Zůstane to mezi námi. A mezi královnou. Jasný. Tak a teďka běžte. Mám tě strašně rád, babi. Mám tě strašně rád, babi. Já vás taky. Ale teďka sypte. Sypte, než vás zase, než vás rodiče začnou hledat. Brzy si uvidíme. Brzy si uvidíme. Ahoj. Tma? Předposlední scéna. Doma. Já projdu na loď. Začínáme. Drž mě. Co ta... Lízo, Bene, kde jste byli? Máma, jsme strachy umřeli. No. Tak bude to? Mysleli jsme, že jste utekli z domu kvůli té soutěži. Jak by to tak víte. Nechtěli jsme... Nechtěli jsme vás sklamat. Ani vyděsit. Ani vyděsit. Já už nikdy nechceme tančit. A to už nikdy nemusíte. Neměli jsme vás do toho tak nutit. Tarzan. Omlouvám se, Bene. Bene, jestli budeš chtít, klidně můžeš být instaltérem. Je rýzinko. Pojď. Ty rýzinko můžeš třeba se hnušit kostýmy. Nebo co budeš jít. Ne, abyste byli šťastní. Tatínku, řekni o tom krasobruslení. Ale jestli budete chtít, můžete být krasobruslaři. Teď se můžu smát. Jdete se obejmout. Těžká věta teď. U babičky. Tak kde jste byli? No, u babičky. Vydrž to tady. U babičky, budeš na mě, aby nebyla sama. To je dobře, to je moc dobře. Babička je vážně nemocná. Nemocná? Jak nemocná? Má rakovinu, nejspíš se ani Vánoc nedožije. I vy to musíte. Tma? A jsme u rádže? To se vyscéna? Morem? Vánoce rádi. Šťastný a veselý. Už jenom jsou zkrás. Vaše babička byla milá paní. To byla. Měla spravdu rádi. Pořád je. Byla babička drsnečka. Já to vím. Já to vím. Nechtěl bych se na její počest dát balíček mámových pastelek 30. Čas, kdy se rodiny scházejí a oslavují. Neměli bychom ale zapomínat na staré lidi. Před několika dny jsem se v Tauru setkala s dámou přibližně mého věku a s jejími vnoučaty. Přivedlo mě to na myšlenku, že by mladí lidé měli být k nám starým a starým laskavější. Pokud jste mladí a sledujete mě, mohli byste třeba uvolnit v autobuse místo staršímu člověku. Zahrát se s ním skrénu. Nebo nám jednou začne donést sáček mákových pastelek. My staří je máme moc rád. A především, mladí lidé, chci, abyste si zapamatovali jedno. My staří rozhodně nejsme nudní. Co vy víte? Třeba vás jednoho dne i šokujeme.
hezké Vánoce. Královna zvedne sukni a ukáže kalhotky s anglickou vlajkou. Královna je taky babička, nečka, lesněčka. Je jako naše babička. A konec. To nebyl moc happy. To bylo teda... Tak, tam jsem tě tak odbourala.